Jiříku, ty jsi na rozhovor vzal uh, dres do pole, to by dneska byl terén pro tebe, vej, ty máš rád takovýhle terény, anglický počasí, skluzy, to bylo paráda, vej, kdyby si mohl nastoupit v pole dneska. Bylo by to pěkný v taktické přípravě, to byla jedna z variant, bohužel se trenér rozhodl pro jinou, no tak věřím, že ještě bude příležitost, abych si zahrál v tomhle počasí ve středu zálohy. Jirko, odlehčení na úvod, nicméně, my jsme dneska porazili kolovraty 2-1, je vidět, že ten tým ještě nešlape úplně, jak by potřeboval, nicméně vítězství je doma, takže z toho asi ta spokojnost musí být, že jsme to zlomili, aspoň tu jarní špatnou bilanci. No tak já myslím, že dnešek byl strašně důležitý, protože poslední zápasy nám nevyšly, řada hráčů nám chyběla, některé zranění, prostě nedařilo se nám, terén nám taky ne takhle nepomůže, protože jsme spíš techničtější mužstvo, takže myslím, že to bylo strašně důležité. Určitě jsme nezahráli nejlíp, ale, ale, ta bojovnost, se kterou jsme to tam dotlačili, to myslím, že všechno převažuje a dneska byly pro nás důležité tři body, abychom se, abychom se, odrazili prostě z takové trošku minisérie, která nám nevyšla. Ty jsi k tomu vítězství pomohla prostě zásadně, když se zastavu jedna jedna vytáhl střelu hostů, na roh a posléze teda za pár minut, ne vteřina, minut na druhé straně jsme skorovali vítězný gol, takže ten zásah byl fantastický. Cítil to, že to už bylo skoro v ráně. No tak přesouval jsem se k levý tyči a on mě to dával do protipohybu, takže to byl poměrně těžký zákrok. A samozřejmě, že jsem měl velkou radost, že se mi to podařilo vytlačit mezi tyče, protože v 70. minutě zastavu 1-1 by to mohl být rozhodující gól a na druhou stranu Potom v vrtí karti, prolomil tu svoji, tu svoji smůlu, kterou měl v koncovce a, a prostě byl to možná rozhodující dvojokamžik celého zápasu, ale každopádně jsme tým, takže prostě jednou pomůže tenhle, po druhý tenhle a vyhráváme, anebo prohráváme společně. Celá kopanina za ten zákrok děkuje samozřejmě a dneska si, teď si zmínil Vertiho, který skoroval vítězný gól a tak jsi taky byl spokojený s Nováčkem na pravém okraji obrany. Roman Hemzáček zase nastoupil dneska poprvé, jak jsi vůbec byl spokojený s ním a s celou obranou v dnešním utkání? Já myslím, že dneska nám ta defenzivní činnost fungovala líp než proti Vršovicím, jednak Roman je velice zkušený hráč, takže takticky ví posuny, ví kam se postavit, nepropadá tam. A potom jako proti Vršovicím nám určitě chyběly ty centimetry a kilogramy. A, a on je hráč, který je přinesl kromě toho, kromě té rozvahy. Takže myslím, že výkon obrany dneska určitě lepší než proti Vršovicím. Oši, takže děkujeme za e, vítězství 2.1 a budeme těšit, že i ten výkon půjde nahoru a budeme se těšit na další výhry e, na sledující utkání. Díky moc, a budeme se snažit. Premiéra e, v sestavě Romahem Záček, tři body. Románku, splnil si úkol asi? co k tomu říct, no, my jsme si řekli, že chceme odčinit tu prohru z minulého zápasu, věděli jsme, že nás nečeká nic lehkého, na tomhle terénu se nejde hrát náš fotbal kombinační. Začali jsme špatně, prohrávali jsme, že jo, po naší chybě zase. Co k tomu říct, no, ukopali jsme to nakonec, no, důležitý tři body, věděli jsme, že Vršovice ztratili, že se před ně můžeme zase dostat, takže já si myslím, že je za mě splněno, no. Ty jsi zkušený fotbalista nebe asi by neměla vykolejit branka e, inkasovaná e, v 15 minutě. Asi si z toho nedělal žádnou, žádnou vědu úplně v tu chvíli. Ne, ne, ne. Tak my jsme věděli, že, že jsme fotbalovější. Sice jsme nemohli prodat ty naše zkušenosti a tu fotbalovost na tomhle terénu, ale já jsem věřil, že, že, že to zvrátíme. Nepřekvapila tě přece jenom ta, ta vyrovnanost toutkání, utkání, hrál se s týmem, který hraje v opadáka a ve finále to bylo v obranku a jako, bylo to hodně vyrovnaný. Já jak, jak, jak teďka ten preský přebor, tam asi, asi nebude vyloženě slabého soupeře, jo? musíme začínat hlavně sami u sebe, začínat o... Plnit si to, co nám trenéři říkají samozřejmě a my máme mužstvo na to, že bychom měli každýho před, pokud ne, tak aspoň tou, aspoň tou bojovností, tím, že potáhneme za jeden pro vás takovýhle zápasy prostě zvrátit na svou stranu. Ty jsi jako paní přišel po určitém výpadku fotbalovým, tréninkovým, jak jsi spokojený ty osobně s tím dnešním tvojím výkonem? na pravé straně obrany? Já jsem sám se sebou spokojený, <laughs> musím se pochválit, kdo jiný by to udělal, že jo. Jsem rád, že mi drží zdravíčko, že jsem tady, že mi umožnili trenéři a vlastně celý klub tady znovu jakoby nastartovat tu moji kariéru. Ty moje výkony půjdou furt nahoru, věřím tomu, jdu zatím, dokud to zdraví je základ, jo. Takže já jsem spokojený, kluci snad taky nevím, co bych tomu dál dodal. Víte, výstížné, budeme držet palce do dalších kol, ale co ještě všechno se hraje a i ten výkon jde nahoru a samozřejmě každý vtěstí se počítá. Určitě, děkuju. Takže vrátě na to chvíl, Vráťo, tvoje dneska druhé utkání za Kopaninu a vítězná branka na 2-1. Pocity? No samozřejmě, samozřejmě pocity jsou nádherný, úžasný. Jsem rád, že jsem konečně protrhnul takovou tu smůlu, takovou tu trému. Z minulého zápasu jsem nebyl zrovna nadšený ze svého výkonu. Byl jsem, byl jsem takový trošku frustrovaný, dá se říct, sám ze sebe, protože se mi nedařilo. Dneska, dneska uh, jsem se dostal do nějakých tří šancí, z toho, z toho mi to tam jednou padlo, takže konečně, konečně uh, takový, bych řekl, aspoň, aspoň úspěch. No, ze tří šancí, jeden gol myslím, že je na mě až až a doufám, že v tom můžu takhle pokračovat. No. V té první situaci, co, co tomu chybělo v té první poli? tam už taky diváci zvedali ruce na hlavou, ta střela, když z uprostřed vápna se zostal šlo to vedle? Vím, no, já jsem si měl udělat trošičku krůček zpátky, bych řekl, já jsem byl moc vepředu, když mi to tam Rado, rado mi to tam přihrával, tak jsem si měl asi udělat krůček zpátky, měl jsem to na dlouhou nohu, vzal jsem to spíš špičkou než nártem a bylo to taky na náhodu, spíš jsem měl asi podívat na, na golmana, kde stojí a zachovat trošku víc klidu, ale ale zkusil jsem to dát hned po, spas, po, po, zpracování a bohužel jsem to dal v kousíček vedle. Sám jsem si myslel, že to je gól a zatočilo se to oku, těsně vedle Šibinice. No. Nicméně tvůj pocit, v utkání Kopanina prohrávala 1-0, což není určitě moc, moc příjemný, zvláště po předchozích zápasech nepovedených a teďka teda i to počasí a všechno prostě ten skákající, takže prohrávat 1-0 je těžká věc a potom teda gól na 2-1 rozhodující pocit z toho určitě Musel být blažený. Tak, tak určitě, určitě. Pocit, pocit, pocit je, jak říkám znova, no, říkám, pocit je nádherný. Rozhodnu, rozhodnu takovýhle těžký utkání. Za stavu 1-0 dostali jsme první gol v 15. minutě. Já jsem zastáncem toho a docela často jsem mi to docela často jsem jim to potvrzuji, že když dá soupeř rychle gól do, nějaké nějaký 15. minuty, tak většinou prostě vyhraje ten druhý. A je to asi takový, takový, moje pravidlo, ale myslím si, že se to stává poměrně často a dneska jsme to opět dokázali. No. Bojovali jsme jako tým a jako po prvním góle jsem pořád věřil, že, že ten, že ten gól na vyrovnání dáme a pak, pak prostě rozhodneme. No. Super, Ráčo, děkujeme a ať to další utkání. Děkuji moc a doufám, že pomůžu kopaní.